Zdravím vás a vítám vás u další epizody. Dnešní epizodu si pokusíme poradit tady s těmihle orky. Problém je, že naše posádka už tady ve Xenvu už trpí celkem hlady, takže bychom je měli co nejrychleji pořešit a se můžeme hnout někam dál. Nejlepší by pak bylo obsadit Aširskou věž a Taizu. Tak doufám, že se nám podaří jak vyřešit ty orky a zabrat aspoň jedno z těch dvou měst. Bylo by to fajn. Tak, předáme tah a uvidíme, co ti blbý zelený kůže provedou. Jestli budou... Ne, útočí. No, to je pro nás taky dobře. Vypadá to na Pyrrhovo vítězství, ale my si to samozřejmě vybojujeme na bojišti. Klasicky postavíme hromadu věží. Možná i nějaký zdi, ať ty chudáky trochu pozdržíme. Bojiště vypadá celkem suchu, nemůžou jít na nás ze zadu, výjimečně. Jo, tam jim přijdou i posily, ale ty posily, to tuším, je jenom generál, maximálně jedna jednotka s ním, takže to nás zas až tak zrušovat nemusí. Máme dobrý halapartníky. No, pak ty obyčejný šermíře a nějaký vidláky s píkama. Tak, zájme rozmisťování, jak my to tady pořešíme. Kudyma na nás můžou. Ty bláho. Láska, kde budou nejhorší boje. Tady jich celkem dost, ale tam je i generál. Takže tady bych to určitě pořešil věží. Tou nejlepší. A máme už jenom tisícovku. Tak to je jako fakt málo, ale... No. Tady nám půjdou dost dozad. Takže tam by se možná taky šitla nějaká věž. Tyhle z ty experty stáhneme sem. A kde ještě něco postavíme? Chtěl by to něco na podporu? No, tady by se to šitlo, tady je dobrá pozice. A uvidíme, jestli se nám podaří postavit i někde jinde. Sakra, tohle není zas až tak dobrý, jak jsem si původně myslel. Jo, tyhle kopiníky můžeme nechat tady. Potřebujeme ještě jedny kopiníky na obranu tady. Tyhle z ty střelce bych dal takhle. To by šlo. To jsou tady ty nefryťáci. Tady ty nefryťáci se štítama. Dobrý. A tady máme jezdectvo, tak to necháme uprostřed. No, možná bychom je mohli natáhnout až sem. Ale to pak můžou tady těm chudákům vlítnout dozad. Tak možná to zkusíme takhle. Čím dál budeme, tím větší poškození jim udělí naše věže právě. Tady tyhle ty elitáky dáme víc dozadu. Tady máme taky elitní pěchotu. Dobrý. A tyhle střelce už můžeme dát třeba sem. Doufám, že je tam nějakým způsobem užiju. Problém je, že nemáme vlastně nic na náměstí. Ježišmarja, oni jsou i tady. Ale to by nám měli takhle do křídla. Já potřebuji minimálně jednu pěchotu sem. Uvidíme, jakým způsobem se rozmístí. Případně budeme muset přesouvat jednotky. Ka není ani problém kvalita jejich jednotek vůči našim, ale problém je, že jsou fakt úplně všude. Vy co, vy jste tady. Vy jste tady. To jsou naši elitáci a náš generál je tady. Ty pojď být sem a zajme bitvu. Na to bude v pohodě, stane se nic extrémního. A je zadmu generála. A zásoby se pěkně plníjou, tak doufám, že to vyletí hodně rychle, aspoň na 900, ať můžeme postavit nějakou věž. Ajaj. To musí až takhle obejít. No, tak to jsou teda zvědavej, kdy tam stihnou dojít. Tyhle z ty experty bychom mohli postřílet našimi střelci. A vy co? Vy to braňte spíš tady teda. Co ten jeho generál? Kde je? Tady je. No super. Tak střílej spíš po těch jednotkách. Toho generála zkusíme dořešit potom osobně.
Tak, vy tady udělte nějaký dobrý poškození, prosím vás. Když to teďka moc nevypadalo, co je tohle? Vyvolá jednotku válečníků předků. To jsme ještě nedávali, tak to zkusíme. Kde by se nám hodili? By se nám hodili na více místech, to je právě ten problém. A tady máme šermíře. Se na ně nějak zapomnělo, nevím, jak se tam vzali, dobře. Každopádně, co vymyslíme? Asi bych je dal sem. Ať je zábava. Je to přece jenom hlídá jenom jední vidláci. Dejte jim a tohle to dáme sem a zkusíme je rozbombardovat. Jak ti předkové vypadají? Wow. Vypadá dobře. Tak, zpomalíme si to, ať si udělám nějaký přehled. Naperte to do nich. Ten generál šel úplně sám na nás. No jak myslíš? Sedněte ho. Co tady nahoře? No, tady je to celkem kritický. Kdyby se hodilo možná trochu profouknout. Dáme to na normální rychlost. Dobrý, tady jsme je dobře pokuchali. Jo, máme 900, tak postavíme věž. Dobrý. A tady poslali posilky, hajzlíci. No, tady to naše pichota ještě jak však drží. Super. To vypadá nadějně, aspoň prozatím. Dobrý. A jak to tak vidím, tak tam jsme to pořešili. A kam šla ta, kudy šla ta jedna jednotka, kterou jsme poslali dozadu? Kde jsou? Jo, tady jsou experti. No, můžete když tak pomoct těm našim šermířům opomenutým. Pojďte sem a ty se taky zapoj. No, tady ta naše jednotka ale dostává dobře na zadek, co si děje? To jsou vidláci, nebo? Tam střílej. No. Ježka střílí tamhle, tady ti střelci to ještě trochu pokuchaj. Tady je to už v pohodě, co ti předkové? Předkové nelhali. Tak pojďte tamhle a tady by měli být ještě ti vidláci, nebo ti už se rozpadli. No, ti jsou úplně v prčici, takže tam můžeme poslat taky a nic moc už s nima nevymyslíme. Sakra, sakra, sakra. A tady nám jdou dozad. Tady se musíme nějak zakopat, ať nás tady tihle zmetci na tom křídle nedostanou. Máme zase 5 kg, kde jsou ti šermíři? Tady, už jsem se lekl, že jsme o ně přišli, to by byla celkem katastrofa. Dobrý. Tady jsme to ustáli, tak vás přesuneme sem. Tak vy to tady ještě kuchejte. No, tu kavalérii bych rád vyvázal z toho souboje, ale musím ji tam hold nechat. Nic s tím nenadělám prostě. Tady utíkají orkové. Dobrý. Co je tohle? To jsou jezdci na kancích? Do nich. A vy? Pojďte sem. No, tak to bude ještě hodně zajímavý. Co tady ti vidláci? Dobrý, jim za chvíli vpadnou dozad, takže bychom mohli mít s trochou štěstí tady tuhle skupinku vyřešenou. A budeme moc postavit věž, kdyby postavil někde, kde svádíme tuhé boje, když by se nám hodilo, sakra, já to radši teďka pauznu. A kdybychom to tak postavili, buď ji můžeme postavit tady, ať to tady trochu pokuchá, anebo někde, kde bychom ji využili na více místech. Sakra, tady nám obsazují. Si dělají srandu, že tady tou trochu to jako obsazujou. Ale vy, běžte do nich. A vy, sakra, já nevím.
Třeba takhle. Ale tu věž jsem chtěl, sakra, už jsem na to ani zapomněl. Tak. Kde to postavíme? Tady, možná. By se mohlo využít, že si tady ti budou postupovat dál, tak to budeme mít pokryty. Dobrý. Vy se stáhněte a dám vás sem, patrně. Když naši střelci zlikvidujou tamty střelce, tak to bude taky v pohodě. Tak, naši kušiníci to tady celkem pořešili. Potřebujeme ještě víc zásob, víc zásob, víc věží. A naše jízda zdrhá. Podíváme se blíž. Dejte jim. Jo jo. To byly nějaký asi ty jejich orčí posily, že jich je tam najednou tolik. Tady máme trpnutý a tady nám dávají dobrý backdoor a jdou podle mě na hlavní náměstí. Sakra, to je otravný od nich. Oni se spíš snaží přes nás rychle převálcovat, než že by něco skutečně řešili. A ta věž se bude stavět ještě půl minuty. No, to je přístup. Nikoho nepronásledujte a střílejte po tajti. Vy se otočte a vy, já nevím, co s váma. Pojďte sem, to by šlo. Tady už je to snad pořešený, ti už snad utečou. Dobrý, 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 dobrý. Co tady ti střelci? Tady ty střelce bych přesunul, když oni tam půjdou ale celou věčnost, že? Pojďte sem. Ještě, že můžeme využívat to převýšení, že nemusíme jít přesně na to místo, pokud se teda nejedná samozřejmě o pěchotu nebo o jízdu. Ale jízda tato stejně zabalila. Napadněte, sakra. A je postavíme věžku. Co ta věž tady? Ta už je postavená. To je super. Sakra, začal jsem nějak moc často říkat super. A oni už jsou na našem náměstí. To není dobrá zpráva, v žádném případě. Sakra, sakra, co to tady je jeho generál? Ježišmarja, ork jeden otravný. My se potřebujeme i hodně rychle dostat na náměstí, protože si oni vyhrajou tím, že nám obsadí náměstí, tak to bude vážně trapas. O, ta se bude stavět 50 vteřin, to je strašně moc. Se vraťte, sakra. Nandejte to tam těm vzadu, to by bylo lepší. By mohli je přesvědčit k ústupu dřív, než se zapojou a ten generál, ten už taky váha. Co to tady sakra střílí, víš? Dobrý. No. Dobrý, ti to vzdají. Tak jo, a co s váma? Pojďte sem. Tam už by to mělo stačit. Dobrý. Potřebovali bychom někde blízko náměstí postavit věž, ale oni když obsadí to náměstí, tak jsme v pasti. Protože když vlastně u tu pozici, tak tam nic nepostavíme samozřejmě. Tamhle střílej. Ty je sejmy. Tak ale střílejte. Dobrý, pojďte na náměstí. Ale jak se tam dostaneme? Nejrychlejší cestou. No. Tak tomu říkám teda dobrý. Tady řeším své věci a najednou Alexa dostala nápad, že mi do toho tady začne kecat. Dobrý. Asi ji budu muset vypnout. Ty se taky přesuň. Tamhle padej. Postavil třeba... To je furt moc daleko. Oh, tady ta věž už to začíná řešit. To by se jí to snad i mohlo podařit s trochou štěstí. Pojď tamhle.
To je generál, tak byste ho mohli sejmout. Super. Super, super, super. Zatím to nevypadá úplně na katastrofu, i když máme na krajičku. Pojďte sem. Potřebujeme se rychle přesunout k náměstí, tak rychle, jak to jenom půjde. Můžeme někde poblíž tady postavit věž, sakra. No, tady jako uprostřed, ale... Nevím, jako jestli to bude úplně stačit. Snad tam dostřelijou, ježišmarja, tady jich je dole. No, ty jejich počty nám vážně dělají problémy. To není vůbec dobrý. A vítězství. Nevím, jakým způsobem. Už to vypadalo, že s tím, kolik nás je, to nakonec nepořešíme, ale vítězství je naše. To jsme asi sejmuli toho generála, tak jim kompletně skolabovala morálka. Fuj, tak to bylo těsný. Ukončíme bitvu. Bylo by trapný přijít tady tohle město. Ty bláho. To bylo těsný. Fakt, že jo. Nic neříkám. Teďka s trochou štěstí vezmeme naši armádu a pozabijeme zbytky a vyrazíme na nějaký další město. Potřebujeme celou tu provincii Shangyangu. A pak se můžeme odpíchnout někam dál. A bylo by fajn tuhle kampaň na rozdíl od té Slanešové pojmout trošku víc dobyvačně. Uvidíme, jestli na to bude čas, ale bylo by to rozhodně fajn. Tak, doplníme jednotky. Oni jsou úplně rozpadli, jsou idioti. Co my teda? My vyrazíme na Taizu. Doufám, že ti tady nic nevymyslijou v té ašajírské věži. Tak. Super. Jo, konečně. Tak to tady poženeme na vyšší úroveň a budeme si tam moc pak stavět i lepší jednotky. Hlavně pojedu na to dělostřelectvo. To musíme hnedka vylepšit, ať můžeme stavět i jeřábové střelkyně a... Jsou jeřábové. Jo, dobrý. Jestli to nebyly jestřábové. A ohromný kanón. Ten mě taky velmi zajímá. Tak doufám, že bude stát za to. Když už kolem toho máme tolik práce. Super, předáme tak. A jsou ti zbouřenci, tak s nima mír úplně nechci. A ani nepotřebuju. Potřebujeme ji akorát zničit. Super, co to tady máme? Čtyřikrát změn směr střelky kompasu. To se nám snad taky povede. A co s tebou? Tak, postup. Skaveni se tam stahují ke svému městečku, aby to tady zachránili, ale na to už je trochu pozdě. My v Xenwu radši vylepšíme zdi. A tady vylepšíme obchodní stanici s kořením. Tohle to bych taky vylepšil, ale úplně se mi nechce. Protože to můžu dát jenom na třetí úroveň. A radši bych tam postavil něco jiného. Tak, co karavana? Můžeme vyslat karavanu. A samozřejmě dáme všecko na max, ať to co nejvíc vydělá. A teď kam ju poslat? Do Marienburgu? Nebo... Co to je? Enkláva družiny, no super, ale jaké družiny? No, Kislevna málo vydělává. Chtělo by to někam dál, možná ho vážně pošlu až do toho Marienburgu. A vyšlem ho, super. My jsme měli dalších 10 000, už takhle máme naspořených 50, to je fajn. Tak, předáme tak. Jsou zvědavé, co ti skavení, doufám, že tam nemají žádný velký hradby nebo tak něco. Hlavně se mi je nechce moc obléhat. Nová mise. Zabij v bitvě šlechtice, který náleží některému z níže uvedených nepřátel této frakce. Povstalecká šlechta z Nanyangu. Aha. Ty bláho. Tak, co mi tady? Já máme
Co? Dobře, tak jdem. Jsem myslel, že tam máme nějaký jiný přesun. A rozhodné vítězství. Tak to otázka, jestli to bojovat, nebo by to bylo lepší dát na automatiku, když jsou to skavení. Ale bylo by fajn jako hodně bojovat a nedávat tolik věcí na automatiku. Tak jdeme bojovat. Máme tam přece našeho generála. Ten sám o sobě by měl udělat příšerný ztráty. Fuh, jaj. To je stejný formát, jako jsme bránili předtím k Senvu. No, tak to potěž koště. Tak ale honem. Pohyb. Nemáme čas. Doufám, že se mi podaří nějakým způsobem využít naší artilerii a že to neskončí tak, že vyzdechá hnedka na začátku. Tak, zahajíme rozmisťování. A jak to spácháme? Vypadá to, že ta cesta je o trošičku jiná, nebo se mi to jenom zdá. Vezmeme jakoby přímou cestou. Jo. Tak vás dáme sem. Vás dáme tady. Vy půjdete sem. Vy sem. Nikam neutíkejte. Vás dva dám víc dopředu. Vás sem. Máme celkem hodně střelců, jak tak na to koukám. To ani nějak nedošlo. Tak, zajme bitvu. A tam dostřelí, tak to je nádhera. A pošlu našeho generála dopředu. Ještě bych vzal tady tyhle střelkyně a dal je někam sem. Do toho bych vás dal někam sem. Vás, kluci, můžu asi poslat sem na vejlet. Pak změníme jejich určení, jak dojdou trochu blíž. A tady staví věž, hajzlové. Znič tu věž netka. Co tady ti střelci můžou tam? Zničte tu věž tak rychle, jak to jenom půjde. Budeš střílet, kurňa? Dobrý. Tak ti dostávaj, dobře. Tebe taky přesunu trochu víc dopředu. Co ti střelci, hodlají na to útočit, nebo to nějak nefilujou? Ale honem, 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 honem. A to už vás přesunu. Není potřeba zas to takhle hrotit. A vy holky to půjdete jistit sem. On s náma nechce bojovat, klasický ešiňák. Se dalo od něho čekat od zmetka. Stavěš, ja. Dobrý, máme od ní na chviličku pokoj. A vás můžeme přesunout tamhle. Jo, on tady zase vyvolal tu jednotku, to se není možná ani potřeba nějak zvlášť starat. Pošleme tam jenom jezdecvo, ať je to rychle za náma. Jdeš tamhle. Jo. Pojďte sem, kluci. A co ty střelkyně? Ty bych rád nějak efektně využil. Ale se tady hodně expousnuli naši pěchotu. Jo, běž se bavit. Vezmeme naši pěchotu a dáme ji nějakým způsobem do boje. Tady zase vyvolal jednotku. Jsem ani zapomněl, jak strašně je to otravný. Tak, holky. To by šlo. Můžete být takhle spíš. Dobrý. Co naše jízda? Ta tady jen tak krouží. Tak vezmeme naše vidláky a dáme je sem. Co ty holka? Chytni je. Počkat, počkat, počkat. Když se podívat tamhle, tam něco vymyslíme. A to se jim nebude líbit. Jo, jo. Dobrý.
Tak. Zkusíme to takhle. To by šlo. Dáme to normální rychlost a podíváme se, jak je to tady sežehne z metky. No, efektivní. Jo, jo. A co naše dělostřelectvo? Jo. Oni tady postavili zbržďovadlo. Když to řeknu takhle nešikovně. Vy co? Vy to můžete teda bránit tady. Jezdectvo si může jít po tomhle. A vy kluci, bylo by fajn, kdybych vás dostal tady nahoru. Chytněte ty zmetky a vy se přesuňte víc dopředu. Tam ještě nic nepostavil naštěstí. A ty bláho, jich ještě je těch skavenů. Se nezdá, ale jich je jich jak sraček. Pustíme to. Když tamhle. Tohle jsou naše střelky. Ježiš, on je tady furt bude spamovat. Furt bude. Takhle se postavte a přestaňte utíkat. Jo. Vás dám nějak takhle. A už byste se taky... Měl mi ti střelci normálně vyplý. A nezaplý. Dobrý. Naši střelci jsou na místě. Tak, advancněte. To aby jsme nesejmuli spíš ty naše vidláky, jak tak na to koukám. Co s tebou tady? Vy je můžete pronásledovat. A ty běž po tady tomhle. Dementovi. Tady bych vyvolal tyhle ty předky. Au! Warpovej blesk, nebo co to sakra je? Sejměte. Dobrý, naši kušníci jsou na místě. Ti by byli aj podle mě schopní nějakou dobu udržet i tu jejich pěchotu, protože ta jejich pěchota stojí úplně za prd samozřejmě. Sejměte tamhle ty experty. A co s váma, holky? Můžete to třeba tady pokutit? Běžte sem. Dobrý. Tady tu baterii bych potřeboval sakra někam přesunout a nemám pořádně kam. Co ty holka? Tak, trochu jim za to, zmetkům. Možná je čas na druhý kolo, že? Jej. Snad zvládneš něco vypít a u toho ještě kouzlit, ne? Ty vole. To je tady dobře pokutí. Se jim bude líbit. A snaží se s toho utíct, ale na to je trochu pozdě. Pojďte tamhle. A co tohle křídlo? Tady to kompletně kutí naše jízda se střelci. A zbytky naší pěchoty. Ti vidláci stojí taky celkem za prd, ale tak... Aspoň to tam někdo drží. No, tady je to pročištěný kouzlem. Jedna, dvě. A ty co? Ty jsi mi toho jejich experta, prosím tě. Se tady vůbec nezastavuj. Tohle to jsou jenom nějaký podřadný krysy. Ti po těch krysách, co za něco stojí. Tak, ty to pokuď tady a vy jdete kam, sakra. No, no, no. Tak, naběhněte tam. Dobrý. Pojďte sem. S tím, jak ti skavení pořád spamujou tu jednu jednotku, tu hlubinou hrozbu, nebo jak se to sakra jmenuje, by s ním měl něco dělat. Ono, aby si to člověk mohl vzít do bitvy, tak potřebuje určité množství jídla. Což je vlastně taková nejdůležitější skavenská surovina a mechanika.
Aj. Tam asi nejvíc strádu udělal tím barpovým bleskem. Tyho jednotky stojou za prd, ale ten barpový blesk je OP. No a co jsem chtěl říct je to, že počítač kašle na to, kolik má jídla nebo tak a prostě to spamuje. Vy se stáhněte spíš. A vy holky, tady udělejte hradbu. A vymazejte taky na pozice. Nemá smysl ty skaveny pro nás sledovat, když oni jsou založení na to, že... sejmi tady toho. Jsou založení, jako mají ten styl boje, že vás jenom navážou a pak ustupují. Bude lepší to nechat našim střelcům, ti s něma udělají rychlej proces. Ale vy byste mohli být rychlejší, sakra. Nevím, jestli už jsou tak rozmazlený od toho slaneše, co se týče rychlosti jednotek. Zás? Si děláš srandu. Tak, dej mu. Co je tohle? Jo, to je jenom ten dech. Tak to bylo rychlý. Dobrý. Jdeš tamhle. A já nevím. Co s tebou? Tebe dáme třeba takhle. By šlo. Ježiši Maria, už dořitě s tím barpovým bleskem. Vy běžte na náměstí a jdem to pomaličku skončit. Na to, že tam bylo rozhodné vítězství, tak tady jsme teďka utrpěli příšerné ztráty. Tady někde je podle mě věž, asi jo, tady je, nebo se staví. To bychom měli aj obsadit to náměstí dřív, než on to postaví. Jo, a jo, generál to zabalil. Tak to by mohlo být naše vítězství. Wow, řekl bych dobrá práce, ale nebyla zas až tak dobrá, protože jsme tady dostali vážně celkem přes držku. Na to, jak malá potička to byla. Ach, jo, ale to prostě už teďka tak bývají, no. Ty oblehací bitvy. Už je skoro jedno, jestli bojujete o malé sídlo, nebo je to bitva o provinční citadelu. Když podle mě, když to vezme do ruk člověk a brání nějaké takové velké město a má tam dost jednotek, třeba posádku a ještě armádu, tak jako dobít to musí být úplně jako psycho. Tak, super. Město je naše. Já doufám, že to bylo jejich jediné město a už se s nima nepotkáme. Ja. Zajímavé, tady nám to dává plus jedno ying, plus jedno yang a my jsme přišli o harmonii. Nádhera. Teď musíme někde postavit, počkat, my máme teďka yang 1, takže potřebujeme jedno ying. Nádhera. Tohle zbouráme, když už to teda máme v Taizu. A tady se zkusíme nějak zotavit. To je blaho, my už můžeme stavět tyhle experty. Nepovídej, a i nefritové válečníky zkušený. A štítem. Hej, tak já bych možná rozpustil tady ty vidláky, protože proč tady vydržovat tolik tady těch chudáků. A naverbujeme tady tyhle ty. Sice to je drahé, takhle verbovat přes globál, ale co se dá dělat? Já to kašlu, peněz máme dost. Náklady na stavbu, pouštní zbroj, pouštní zbraně. To si dáme. Jo, a už nemáme level. Alchymistka taky nemá level. Tak, zajen nastavit kompas. Kompas je podle mě nastavený tak, jak ho zrovna potřebuju a nechci tady nic dalšího vymýšlet. Super, Shangyang se celkem bouří, ale je to asi hlavně tím, že tady je velká nákaza z kavenu, ale tady je dolů, takže snad se to nějak srovná. A bude klid, rozhodné vítězství. No, tohle to bych dal na automatiku, budeme se tady tím zdržovat. A snad to bylo zničení frakce teďka, že to byl takový sebevražedný útok, což většinou počítač dělá, když přijde u všechny města. Konfederace, no, to jsme úplně nepotřebovali, nepřítel zabit v bitvě, jasně. Nová vlastnost, dosáhl několikrát vítězství nad skaveny, dobrý. Získáno za několik kol v sídle, kde má vládnutí nízkou hodnotu.
Zničení frakce, tak to je dobrá zpráva. Jo. Svazek se probouzí. A už je to tady, sakra. No. Young převahuje. Já vím, ale jako ono... To nejde tak rychle. Young, že převahuje. Jo. Tak potřebujeme postavit něco na jin. Příjmy z obchodu, celá frakce, jin. To by šlo. Jo. Tak, alchymistka má level, tak bychom mohli dát spolující zkázu na dvojku. Ať to za to stojí, sakra, ne? Tady budeme každopádně ještě verbovat a nic moc tady jako nenaverbujem. Tahle ta provincie je na tom celkem špatně, co se týče verbování, a tady budeme ještě jedno kolo stavět a pak budeme muset vylepšit tu budovu. No a já tady teďka něco kliknu a zase to bude Ying nebo Yang, ne? Udržovací náklady minus 5% pro rolníky s dlouhým kopím, rolnické lučišníky a rolníky na koních. Harmonie Ying, obrana v boji zblízka při obraně, ovládnutí agrese Yang. Harmonie Ying, náklady hrdiny provedené akce, to úplně nepotřebuji, tak dáme ten intenzivní výcvik. Tam zase přidá jeden Yang, takže kdyby na to přišlo, můžeme někde postavit něco zase na Ying, nebo pak začneme zkoumat technologii, která nám dá zase Ying a všechno bude v pohodě. No tak ale honem. Nevím, jestli stihnu se ještě někam teďka přesunout. A co to máme tady? Setkání karavany, mýto. Vepředu se roztroušený po cestě nachází nahrubo vytvořený zátaras. Banditi spurně stojí na blokádě a požadují, aby jim co by mýto dal náklad ze své karavany. Odmítni to a oni na tebe zaútočí. Když se podívám na to, co mají, tak mi to přijde skoro absurdní. Náklad minus 200, jo? Tak to jdem tasit zbraně, ale ty, ich tyle. Si vybojujeme a bude to konec téhle epizody. Slabé velení, no nepovídej. To jsem nečekal. Zkusíme se namačkat na nějaké jedno místo. Patrně po levé straně toho šutru nebo srázu nebo co to sakra je. A hodíme za sebe střelce a jenom se na něho počkáme. Tady není nic moc co vymýšlet. Doufám, že se nějak nerozdělí na dvě skupiny, že by se nás jedna snažila nějak vyflankovat. A dokonce to máme takhle. Jo, je to sráz. Tak, co s váma? Máme vás takhle. Do skupiny. A zahajme bitvu. Jestli to tak půjde dál, tak tady za chvíli budeme mít ale bez tak úplně perfektní vojáky. A tady ti chudáci. Jaj. No jo. Tady jsou naši nefriťáci. Počkat. Dobrý. Takže jsou tam i ženy, i muži. No tak. Dobře, kašlu na to. Tak co bude vy, špekouní, dělejte. Já tady čekám. Oh, máme válečník. Předků. On mi volá někam kolem generála, to bude překvápku. Takže vyvoláme je tady teda a pošleme je rovnou na generála. Pojď. Pojď. To se jim bude líbit určitě. Mluvím, jak jsou ti ohřívalci, tak oni tady bojou a ti střelci je můžou úplně prošpekovávat. Tohle jsou co? Tak jim pomožte trochu. Běžte tamhle. Ty generále, dej si na čas a pomožím. My se nám celkem opřeli do těch našich vidláků, tak přesuneme nějaké jednotky na to křídlo. Ať vidí už, že na to máme samozřejmě. Tak, běžte tamhle. Dobrý, dobrý, dobrý. Káš. Jo, jo, ty blaho, ale ten je fakt velký. To se povedl, chlapec. Ten náš generál je taky jakýsi větší. To se moc žere.
Chtěl by to omezit šrot trochu, ale jo, ti se tady budou přesouvat asi zbytek bitvy. Tak to zrychlíme, ať to máme rychle za sebou. Tady už stejně, no ne, vítězství je naše. Super, končíme bitvu. Bylo by fajn, kdybychom dostali nějaký event na vylepšení naší ochranky karavany. Tentokrát bych vzal určitě střelce. Když jako i ti základní jsou úplně bomba. Jako nemůžete od nich čekat takový zázraky jako třeba od sester Avelornu nebo strážce cest, jak je to u lesních elfů. Tak ale honem s tím načítáním. Tak, co mi tady? Jednotka doplněná, tak do toho půjdem. Tak, co teďka? Tady můžeme vylepšit něco v přístavu, nebo něco postavit. Tak do toho půjdem. Tak, vylepšíme tohle. Tohle to bychom mohli dát na max. A něco na jednotky. Co to tady je? Tohle jede na terakotový stráže. Válečný kompas Vuxing. Aha. To je přímo i takhle jednotka, jo? Zesilovač harmonie plus 25% harmonie Young Kouzelník. No teda. A nebo na alchymistky a mohli bychom stavět ty létající lampiony. Sakra. Já bych šel asi po těch lampionech, na ty jsou hodně zvědavý. Harmonie vyrovnaná. Nádhera. Krásná práce. Jo. Tohle taky vylepšíme, ať máme více peněz z obchodu. A řekl bych, že brzo postavíme další armádu, kterou někde učíme jako posádkovou a budeme s ní podnikat nějaké výboje. A ty výboje patrně povedou tady na zelené kůže. A kdyby se nám podařilo zabrat tuhle provincii, tak můžeme zkusit konfederovat tady toho Shangwu, pokud to teda tady takhle furt je. A myslím, že je. Tak, nepřiřazené body. To je náš vůdce karavany. Válečný oř, vůle draků. Velení plus 4, jo. Inspirované střelectví. Ale to zablokuje ostatní, že? Jo. Inspirovaná obrana a inspirovaný útok. Tak to vypadá zajímavě. Já bych ale zatím pořešil karavanu jako takovou. A dal něco z té spodní linie. Pravděpodobnost úspěchu přepadení. Úplně možná ne. Přirozené ztráty. Rychlost doplňování ztrát jednotek. To je taky dobrý. Prodejní cena nákladů plus 20% už. A kapacita. Tak dáme lepší šupiny. No jo. A už jenom předáme tah. Ať ho nemusím předávat na začátku příští epizody, protože, jak jsem říkal, tohle to už bude pomaličku konec. Co pak bys chtěl, trpaslíku? Obchodní dohoda? Zajímavé, že jsou tak daleko, ale máme obchodní dohodu. Jako nemám každopádně nic proti, do toho určitě půjdu, ale je to zvláštní. Ledový dvůr získává nadvládu. No, zajímavá zpráva. A máme tu konfederaci. Taky dobrá zpráva. Jo, tak, jak jsem říkal, tohle to bude pro tuhle epizodu všechno, takže já bych vám chtěl poděkovat za pozornost, moc děkuju. Pokud se vám tahle epizoda líbila, poprosím vás o like, případně odběr a uvidíme se u další epizody. Do té doby zatím, čau.